teď tedy další píseň na přání. Megahit Snění od Franty Strouhala, bývalého frontmana skupiny Madam, který se nedávno vydal na solovou dráhu, a jeho album Netrup a uhni se po pár týdnech stalo nejprodávanějším albem letošního roku. A ještě malá zajímavost. Před pár dny oznámil František na tiskovce, že se zúčastní muzikálu Můra a motýl, což je vzhledem k jeho dosavadní kariéře opravdovým překvapením. Tak ti, Franto, všichni držíme palce. Večerka. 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 Jediný, co se tu cení, je tvý nehorázný snění, snění snílku ve vězení. Čtyři stěny pro přežití, slunce zajde, když tě chytí, a v hlavě máš. Dobrou noc. Něco novýho o Maxovi? Maxovi zjistili nádor na mozku. To je konečné. Nebo se nevejdeme. A tady ještě jednou. Dík, naschle.
Tak. Tak. Prosím vás, já jsem říkal všechny kolonky, jo? Až to budete mít vyplněný, tak to pak přineste a půjdete rovnou na jeviště, jo? Díky. Stranou. Pardon? Potučka, prosím. Dobře. Dobře, Nova, ještě jednou. Denis Novák. Tak jo, škrtám. Ahoj, Mirku. Romano, tebe jsem neviděl. Neviděl strašně dlouho. Byla jsem těhotná. To je ono. Jak se jmenuje? Já jsem Zajíšek. Ty jsi Zajíšek. To se ti povedlo. Vítej zpátky. Tady máš přihlášku, vyplň to, prosím tě, odvez holčičku, ještě máš 2 hodiny a vrať se. Ale já ji nemám kam dát. Ty nemáš chlapa. Hledám pro něj tátu, neznáš nějakýho? Když si tě vyberou, tady bude tatínku dost. Ale s tou holčičkou bude problém, protože ten pan režisér malý děti opravdu nesnáší. Víš, že malý děti a zvířata do divadla nepatří. Ježíš, Míro. Až půjdeš na řadu, taky zavřem u mě v kanceláři, jo? Tak dík. Máš to u mě. Pojď. Prosím vás, na taneční konkurs z druhé strany budovy, jo? Dobrý den. Kde máte jméno? Denis Novák. Novák. A nevolal vy jste, že jedete na Nový Zéland? Rozmyslel jsem si to. Stop! Další. Stop! Další! Co, Vicemiška ani nezaspíval. To je sice pravda, ale vy neumíte chodit. Jste pro mě nepoužitelný. S Bohem. Den. Stop! Umíte tancovat? No, chodila jsem 8 let na rock and roll a 3 roky na street dance. No to je výborný. Tak my vám teď pustíme takovou píseň a vy nám na ní trochu zaimprovizujete, jo? Zvuk, prosím tě, dej tam 3. píseň z první půlky. Už! No? No, už! Co je? Co se děje? Jsi říkal stop, ne? Slyšel jsi stop? No měl jsem pocit, že říkáš stop a ona se stejně nehejbala. Ne, tak ty jsi měl pocit. Dámy a pánové, pozor, máme tady senzibila, tady pán měl pocit. Nemáš náhodou pocit, že nám teče pod prdelí ropa? Že bychom někoho zavolali, aby tady vykopal benzínku, ne? Pust to znovu. To zas bude den. Stop. No, další. To bude mazec. Jak to myslíte? Klidně mi tykej, já jsem Michal. Denis Novák. Denis, těší mě. Já tě neznám, ale všiml jsem si tě u přihlášky, tak jsem si řekl, toho neznám, toho pozvu na panáka. Já tady znám totiž všechny, víš? No, jak bych to řekl, ať to nepokazíš. Je nazdar, Michale. Čau. Hele, neznáš náhodou toho režiséra? Ne. My jsme se viděli jenom při podpisu smlouvy. To byla spíš taková PR akce. Proč? Nic. Jen jsem chtěl trochu protekce, znáš to? Mám obavu, že se vždycky prosadíš. Tak se uvidíme. Taky zpěvá? Dobrý herec, dobrý zpěvák, skvělý tanečník, ale na můj vkus příliš ambiciozní. Jestli víš, jak to myslím. Můžete se mi prosím vás podepsat? Ne, to víš, že jo, pojďte. Pánové, my vám teď pustíme píseň, kterou všichni dobře znáte. Kdo by ji přece jenom neznal, bude zpívat lá, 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 lá. Začnete zpívat všichni společně, pak budete zpívat každý zvlášť. Vy začnete jako první, je to jasný? Tak jedem! Škoda lásky, kterou jsem tobě dala. Ty tvý oči, dnes bych si vyplákala. Moje
tak jako sen. Po tobě mi zbyla jenom v srdci mém. Ale ten je dobrý, co? Tomu bysme mohli dát roli toho mladýho. Škoda lásky, bude hrát prodavače papoušku. Kterou jsem to věděl. Ale počkej, to je přece úžasný typ. Přesně tak jsem si představoval toho mladýho mafiána. Než bych si vyplakala. Ty jsi představoval mafiána s blondětýma vlasama? No a co? Viděl jsi někdy mafiána? Já ho přece nepotřebuji vidět, mě stačí, když si ho umím představit. Bude hrát prodavače papoušku, nebo nebude hrát vůbec? Dneska by si vyplakala. Počkej, já mám ve smlouvě právo veta. Tak poslyš, já jsem ještě žádnou smlouvu nepodepsal. A jestli mě budeš srát, tak ji ani nepodepíšu. A to by si sakra rozmyslel, protože pak do toho nepůjde ani ten sponzor, ani ty hvězdy. Oni mě vůbec neslyšeli. Neboj, oni se umí pravým uchem bavit, ale vím poslouchat. Počkej, tak víš co, já to můžu přepsat. Nakonec se může ukázat, že ten prodavač byl taky mafián. Frtek, drba, bíček. Děkujeme, zkuste to příště. Vy postupujete do dalšího kola. Vše ostatní vám řekne Mirek. Já si slyšeli. Pardon. Takže, další kolo je buď hop nebo trop. Kdo bude vybrán, bude hrát. Počkat. O jaký role vlastně jde, my vůbec nic nevíme. Hrajte, jako by šlo o role hlavní. Všechno ostatní se dozvíte, až budete vybraný. Dovnitř teďkom budete chodit jednotlivě, to znamená, připravte si svůj hudební základ a můžete si ho zaspívat. Nějaké otázky? Ne. Promiň, ty jsi měl určitě připravený nějaký základ, že jo? Na, tady máš. Dík. Je to 4. Měšťáci prý hledají nějaký lidi. Tam se nespívá, čau. Tak tě zase nevzali, co? Víš, to ti řeknu. Vyhodil mě, protože nemám hlídání pro dítě po školce. To je svině. Dovolíte? Tak jdeš? Máte závazky? Žádné, já jsem delší dobu nehrála. Vy jste neměla práci? Porodila jsem dítě. A my budeme ale zkoušet od rána do večera, máte hlídání? No ale to vůbec nebude žádný problém. Já mám 3 babičky, chůvu. Dobrá, počítáme s vámi. 15. srpna v 10 hodin první 14. zkouška. Dobře, děkuju moc, nashledanou. A Mirek vám dá ve foaje text, tak si ho přečtěte. Dobře, děkuju, nashledanou. Co? Dobře. Mít takovou maminku, tak si dělám bráchy sám. Dobrý den, jmenuji se Denis Novák. Tak co nám zaspíváte? 4.
Díváš se do oblak a mluvíš jenom tak. Mluvíš si pro sebe. Tak tuhle písničku nesnáším. Před tebou. Díváš se skrze mě, já křičím do nebe. Skákali jsme přes oheň a líbali se v seně. Hřál jsem ti ruce, byly v mé dlani. Kterého neznám, vidím ho poprvé v životě, ale zpívá z profesionálního hlediska úžasně. Teď bych udělal tu hlavní roli toho Toma. Přesně tak jsem si ho představoval. Co znáš? Vzdělání, škola, života. Tak na toho neprodám ani lístky. Potřebujeme jména. Jméno mu uděláme. Děkuju. Zkuste to příště. Co to znamená? To znamená, že jste nebyl vybrán. Konec. Ale ten byl dobrý. Nemáme čas. Ano, já jenom poprosím takhle, jestli byste mohli, aby tam byly ty dveře do toho sálu, aby tam ta atmosféra trošku byla a trošku taky, že jo, reklama pro nás. Tak. Máte mi dát text? A jméno? Denis Novák. Novák. Takže za 14 dnů 10 hodin tady, jo? Mm-hmm. Díky. Já věděl, že máš talent. Pastu, ať máš záživý úsměv, zlom vás. Díky, Lojzo. Vítám vás na první čtené zkoušce. Nebudu mluvit dlouho, protože vše, co nás zdržuje od práce, je zbytečné. Mě už všichni dobře znáte. Kdo by mě přece jenom neznal, jmenuji se Paolo Braño a jsem režisér. Po mé levici je autor našeho muzikálu Josef Hartmann. Vedle něj pak company manager Mirek Potučka. Dalším důležitým členem našeho týmu je choreograf Pavel Raimond. A největší potles si zaslouží sponzor našeho představení Oskar Toma. Tak, teď vám přečtu to, na co všichni netrpělivě čekáte, totiž kdo byl do jaké role obsazen. Do role mafiána byl obsazen Láďa Preš. Štětka 1 Hanka Pitlounová. Štětka 2 Kristýna Vodičková. Policisty hraje Václav Koktal, Zdeněk Koktal. Bodyguard David Košata. Balet Hanka Laštouchová, Pavla Holová, Kristýna. Díky. No. Co je to vlastně za holku, na kterou pořád koukáš? To je Karin. Ale pomáhá to tady vydržet. Tomu nerozumím. Jak ti pomáhá? To je touha, Maxi. Prostě vím, že se jednou setkáme a budeme spolu. A kde to bude? Až se rozhodnu, že půjdu za ní. Prodavač papoušku Radim Šec. Štětka Melisa Romana Divišová, soudce Michal Bosátko a hlavní roli mafiána Toma hraje Franta Strouhal a nakonec Suzy hraje hvězda našeho muzikálu Karin Lipertová. Tak to máme konečně za sebou. Rád bych vás ještě upozornil, že tady v sále nechci vidět žádné jídlo a zákaz kouření.
Snad jsme na nikoho nezapomněli a můžeme tedy začít první čtenou zkoušku. Zapomněli jste na mě? Hm? Kdo to je? Já ho někud znám. Počkej, já se podívám. Jak se jmenujete? Denis Novák. Jeho papíru tady nemám, ale má text, takže jsem ho asi vzal. Ale jo, já si ho pamatuju. Já jsem ho tenkrát nechtěl a ty jsi ještě říkala, že z něj může být hvězda. Asi mi vypadl ze seznamu. Jo, už si vzpomínám, jasně. Jakže se jmenujete? Denis Novák. A na jakou roli? Ještě nemáme Svinga. No, to je dobrý nápad. Budete hrát Svinga. Denis Novák. Teď nechápu, jak jsem mohl ztratit váš přihlašovací list. Teď podepíšeš Swing. To znamená, že se musíš naučit všechny role. Když někdo onemocní, tak jeho roli převezmeš. Ve smlouvě ti garantujeme, že každou z těch rolí jednou měsíčně zahraješ. Je to sice náročnější, ale nasbíráš spoustu zkušeností a zahraješ si s hvězdama. Tak, je to klasická smlouva. My vás můžeme kdykoliv vyhodit. Vy nemůžete odejít bez sankcí. Tady na konci. Jo. Nechám to potom podepsat pana ředitele a dám vám kopii. Díky. Naschle. Naschle. Test. Kopecký! Pane náměstku. Tak na vás konečně došlo. Máš velký případ. Uprchlý vězni. Na tebe taky dojde. Puste. Je to jak nic, to totiž neváží víc. Je to něco jak dech, je tání na křílech. Je to nemožný cíl, který si vymyslím. Co ráno rozpustil den, nic není dost velký díl. Franto, prosím tě, tam je C, ty jsi zpíval D, vem to ještě jednou. Je to jak sen, co ráno rozpustil den, nic není dost velký díl. Franto, C, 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 tohle je C. Já vím, co je C, já zpívám C. No nespíváš, zpívá C. No. Trošku si zpíval S. Pojď ještě jednou. Je to jak sen, co ráno rozpustil den, nic není dost velký. Zase S. To si děláte prdel. Ne. Nefoukej mi to do obličeje, já nemůžu zpívat tady zde, když se to jednak smrdí. No promiň, já už stejně přestávám kouřit. Kolik ty si prodal hal? Já mám absolutní sluch, ty. Ale to, víš co, mě to může být úplně jedno, jestli to zaspíváš dobře nebo špatně. Ostudu budeš mít ty, já jsem to falešně nenapsal. Pánové, pojďme zkusit ten duet, kde jste i vy. Promiňte, ale jestli chcete dělat ten duet, nechybí nám pak Karim? Aha, já jsem zapomněl, naše hvězda má dnes jiný starosti. Prosím tě, vem to za ní, jo? Mhm, jasně. Pusa mi od tebe do nebe stačí. A počkej, Franto, co je? Kam jdeš, kam jdeš? Já jsem teda taky hvězda. Ne, ty jsi kretén. Kdo dělá to Swinga? Já? Tak pojď. Scéna 7 z Verimex. Jedem. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám mohu... Co to je? To snad není pravda, radíme! Už začala zkouška, co děláš? Vypni to! Vypni to! Jo, omlouvám se. Pojďme. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám mohu posloužit? Chtěla bych si koupit papouška. Chcete malého papouška? Stop. Karin, prosím tě, kdybys byla tak laskavá, zkusila to... Trošku svůdněji. Jo, půjdeme ještě jednou. Jedem. Dobrý den. Dobrý den.
Čím vám mohu posloužit? Chtěla bych si koupit papouška. A chcete malého papouška nebo velkého? Stop! Karin, nevím, jestli jsem se správně vyjadřil. Tam nejde o to, jako ona nechce zbalit toho prodavače. Suzy se právě rozešla se svým klukem, je smutná, nešťastná, proto jde do toho zverím, jak jsou si koupit papouška. Ano, má pocit, že ten papoušek, že se mu může vyspívat z toho stavu, v kterým se nachází. Jinak pozor, ten papoušek, to je velice důležitý symbol celého našeho příběhu. To má červená niť. Ano. Je to taková červená niť toho, ty cesty k té lásce, protože ten papoušek jí zavede až do toho vězení, přes tý mříže se tam dostane. Ten papoušek vlastně ukazuje celý čas tu cestu, jo? Je to vlastně takové znamení od Boha. Jo, on vlastně ukáže a ona tam najde svou velkou lásku. No, tak zkusme to ještě jednou. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám mohu posloužit? Chtěla bych si koupit papouška. A chcete malého papouška nebo velkého? Chcete, aby mluvil nebo mlčel, má být oranžový? Jasně, nebo tam už bude hudba. Tak poprosím druhou alternaci. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám mohu posloužit? Takže ticho, děcka. Když se tady rozchlastáte, věnujte mi prosím pár minut. Od zítřka zkoušíme na jevišti. S tím souvisí trošičku přísnější režim. Tady je produkce. Tady se vždycky ráno sejdeme. Pojďte za mnou. Takže pro ty, co u nás ještě nehráli, tady jsou papíry s vašima jménama. Každý ráno, vždycky, když přijdete na zkoušku, se vedle svého jména podepíšete. Za každou neúčast na zkoušce budete pokutováni. I Karim. Já bych byl opatrný s takovými poznámkami. O Oskarovi Tomanovi si každý můžete myslet, co chcete, ale uvědomte si, že jsme soukromí divadlo a bez jeho peněz bychom tady nestáli. Tady je rozvrh zkoušek. Kdybyste něco nevěděli, něčemu nerozuměli, tak se obraťte na mě. A ty to ani nestudujte, jako swing, tady musíš být stejně pořád. Kdybych naše zkoušky přirovnal k těhotenství, tak právě se nacházíme tak v pátém měsíci. Už máme bříško, ale plod je ještě zcela nefunkční. Teďka, kdybychom porodili, tak bychom chcípli! Doteďka jsme tančili polku na vesnické zábavě, ale odteď budeme tančit tango na národní úrovni, jasné? Dneska bych rád nahodil scénu číslo 8. Scéna číslo 7, přepadení z Verimexu. Ale v plánu máme číslo 8. No, tak si to přepiš. Ale když takhle budeš měnit ty scény, tak nám nebude sedět plán zkoušek. Co, já ti nerozumím. No, ty herci chodí na zkoušky podle nějakého plánu a takhle se může stát, že ty herce nebudeš mít k dispozici. Jo, tak. Pauza! Mirku, řekni mi, kdo hraje ve scéně číslo 7. Karin, František, Radim a Venca. No, a teď mi řekni, kdo hraje ve scéně číslo 8. Karin. František, Radim a Venca. Takže mám herce k dispozici na tu scénu? Mám k dispozici herce na scénu číslo 7? Ano nebo ne? Ano. Ne, já tě neslyším. Ano. Ne, nahlas to řekni. Ano. Hlasitěji! Ano, máš. Ne, ty se postavíš a především a řekneš ano, pane režisére, ano, máš, pane herce režisére, k dispozici. Máš herce k dispozici! Vážená posádko, právě jsme dostali povolení k přistání do scény číslo 7. Když se podíváte vedle sebe, uvidíte Zverimex z 30. let a krásnou blondětou dívku, která si právě vybírá papouška. Dobrý den. Dobrý.
Dobrý den. Čím vám mohu posloužit? Chtěla bych si koupit papouška. Aha. A chcete velkého papouška nebo malé? Předehra. Tady už měla být předehra. Jasně. Chcete, aby mluvil nebo mlčel? Má být oranžový nebo modrý? Radíme. Ten modrý papoušek bude v kleci před pultem, ano? Je to tvoje poslední replika před písní. Potřebuji tě přehrát dopředu. Jo, netušil jsem. Tady žádný náznak klece není. To je v pořádku. Který kretén tam nedal tu klec? Už to bude. 2 minuty pauza. Běžte se vyčurat. Jo. Promiň, můžu si tu scénu taky zkusit? To si domluvte s Radimem. Díky. Máš roztržený kalhoty. Cože? Na zadku. Půjčím ti mikinu. Děkuju. Dádej si ji kolem pasu. Děkuju. Se pak tady šustíte. Ahoj. Znáte se, to je Oskar. Denis Novák. Oskar. Toman. Já to tady platím. Těší mě. Myslím, že to bude bezvadný představení. Pokračujeme. Klec je na místě. Ticho, prosím. Zvonec. Dobrý den. Dobrý den. Čím vám mohu posloužit? Chtěla bych si koupit papouška. Chcete, aby byl velký nebo malý? Chcete, aby mluvil nebo mlčel, má být oranžový anebo modrý? Nezáleží mi na barvách, ať je žlutý nebo modrý, nebo co já vím. Nesmí jen mít ze mě strach, pak ať je malý nebo velký, to já neřeším. Hlavně ať je veselý, ať každý ráno zpívá, ať se na mě nikdy nezlobí a líbezně se dívá. Veselé, veselé má být, malé potěšení. Veselé, tohle je opravdu utrpení. Pane inspektore. Madam, doufám, že se nebudete bránit moci zákona. To říkám. Ahoj. Ahoj. Ty vypadáš, jako kdyby si strávil noc v pračce. To není tak daleko od pravdy. Udělám ti kafe. Pane inspektore, já přísahám. Vy přísaháte? Hele, on usnul. On usnul? Denny, tady máš kafe. Dík. Ale Denise, a kde ty vlastně bydlíš? Nejsem z Prahy. Mimo pražský, jo? To mi připomíná, když já jsem přijel do Prahy a dostal první angažmá, neměl jsem peníze na nájem, tak jsem po zkoušce zůstal v divadle a spal jsem tam 2 měsíce. A nikdo na to nepřišel. Prosíme, najevište Štětku a inspektora. Hele, musíme jít. Pálo je nachystanej, pojď. No já ale čekám na Mirka, musí malou zamknout do kanclu. Jestli chceš, tak já ti pohlídám. No, dobrý nápad. Pojď. Nebo jestli si troufáš. Ona je strašně hodná. Plenky už nenosí, ale musíš s ní chodit na záchod, jo? To zvládnem. Ty jo. Jo, a kdyby plakala, prosím tě, taky... Když bude brečet, tak jí dá pár facek a bude všechno v pořádku. Což hroznej. Já už to tady nemůžu vydržet.
jak je velká síla tvojí mysli. Sakra, mluv se mnou normálně! Chci říct, že si musíš najít něco, co ti dá takovou sílu, že to tady v pohodě vydržíš. Budeš myslet jenom na tu jednu jedinou věc, v kterou věříš. To ti pomůže to tady vydržet. A co třeba? To si musíš najít sám. Dobrý večer, policie. Máme podezření, že zde ukrýváte mafiána. Madam, doufám, že se nebudete bránit moci zákona. Michale, to není otázka. To je konstatování. To je přece otázka. Já se ptám, madam, doufám, že se nebudete bránit moci zákona. Ne. On předpokládá, že se bránit nebude a proto jí to chce jenom připomenout. Proto je tam to doufám. Je to druh rétorické otázky. Promiň, pal. Já si myslím, že... Ty jsi herec! Ty bys měl navidnout 30 variant, jak tu větu uchopit. Ty jsi tady šéf. No, tak ještě jednou. Madam, doufám, že se nebudete bránit moci zákona. Pane inspektore, já přísahám. Správný není podezření, že se tu ukrývá hledaný chlap. Zákon je svatý, vězeňský šaty bych hlásila, už by se na něj kap. Přísahám, že říkám vám jen pravdu čistou. Nelajsnu si nějaký psí kusy zrovna před polici. Máš vejkacku? Mám, ale asi dva dny starou. Já. Mám jenom tuhle jedinou a je stará, víš? Daj. Tak na. Hlavně to neříkej mámě. Sám víte, že nikdy přece vraha neschová. Toužíme v míru žít a ne se přiblížit si Sicílii. Víte to sám, že vám nic nenahávám. Nech sem tu pláč. Občané ví a vždy upozorní úřad na mafii. Bang! Stop! No vída, už se to rýsuje. Co je tohle? Co to je toto? No, napadlo nás, když... napadlo nás tady s Vojtou, že když Michal Romanu zastřelí, že jako by se vzbudilo dítě a že jako že to přidá na té dramatičnosti. Ne. Tak to dej zase do prdele, dobře? Je tady ještě nějaký režisér? Buď tiši a nech toho, nebo si přijde pro tebe. Děkuji. Jedeme dál. Půjdeme ho znovu. A raz, dva, tři hlava, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, zahoď, sedm, osm. A raz, dva, tři. Stop. Tady blíž musíme, až k ní takhle, hlavička. Jo, pojďme, zkusíme se chytit, jedeme dál. A dolů, šest, sedm, osm. A raz. Sedm, osm, stačí toto. Pojďme ostatní, udělejte se místo. Tanečníci dopředu, Karin dopředu, nastřed. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Šetři místo, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Toč, dva, tři, čtyři, libovolný, sedm, osm. Pravá, zvedeny si, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz. Karin, pojď, máme tady fotografa. Mám ještě zkoušku. Máme tady fotografa, jde reklama. Pojď, jsi tady za 10 minut. Běž.
Tak, s muzikou ještě jednou připravíme od začátku. 6, 5, 6, 7 a raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Takže děcka, dneska se chlastat nebude, dneska spěchá. Ahoj, 9, prosím tě, jo? Čau. Čau, Míro. Čau, ahoj. Hláčku, já tě chápu, ale napadlo tě někdy, že muzika potřebuje třeba taky reklamu? Jen jemu do prdele, proč se nefotí třeba Franta nebo Michal? No, vždyť se fotí. Ale já zase chci být, je mi z toho zlé, jsem všude. Podívej se, já teď zavolám Mirko, ať přivede ty fotografie a ty už nebudeš dělat problémy, jasný? Tak to právě vůbec není jasný. Ani nemůžu objednat v restauraci, ty mi to nedovolíš. Proč mi třeba zakazuješ chodit do produkce? Já se tam chci bavit s těma lidma, chci řešit jejich problémy. Že... Ale ty s nima nemůžeš řešit jejich problémy! Ty smrtene! Ty vůbec nevíš, co to je,
když přijdu do šatny a všichni zmlknou, nikdo si se mnou nepovídá. A o čem? O čem si s nima chceš povídat? To je absurdní, Karin! Chceš s nima rozebírat, že jsi dostala k narození na Mercedes? Ty žiješ v jiném světě, Karin! Když jsem tě vytáhl z toho oblastního divadla, jak jsi vedla úplně jiný řeči! Já jsem si to představoval úplně jinak. Ty se mnou jednáš jak se svým zaměstnancem. Merku, přiveď je. Oskare? Miluješ mě? Miluješ ty mě? Dobré ránko. Dobré ráno, už byli nervózní. Dobrý den. Standa Dobříš, těší mě. Tak začneme. Můžem. Fajn. Měla bych takovou malinkou otázečku. V muzikálu Motýl a Můra hrajete hlavní postavu. Jak se vám líbí? To je to úžasná práce. No, kdybyste laskavě ty ručičky, mistře. Ano. Děkuji. Prosím. Teď pás. To nemusíme, to si pamatuju z minulý hry, jsem měl 90. No, jak to zkontrolujeme. Ale to zhubněte, mistře, máte 100. No, to mě podrž. Já mám větší objem než Oskar Výšku. Sorry. Tak začneme hlavou, kdyby náhodou byl klobouček. Já bych se být tebou na ní tak nekoukal. Zádička? Protože Oskar je magor. Ten ji tak hlídá, že je schopen tě vyhodit, pokud se mu připleteš do cesty. Ty děláš srandu, ne? No, nedělám. Hrál jsem v reklamě na jeho firmu. Karin tam hrála taky. Ten kameraman, který se na ní musel dívat už jen z profesních důvodů, se jednou na ní dlouze zadíval mimo záběr a Oskar dostal takový záchvat. A prsa! Že toho kameramana vyhodil z placu. No a jsme hotovi, děkuji. Radím. Je nádherná. Ano. Tak pojď. Myslím, že by byl schopen i zabít. No tak, Radíme. Ano. Držuješ. Promiň. Prosím. Tady vidím tvůj nástup, jo? Tady odsud pojedeš pěkně takhle po obvodu a tady se setkáte. Franto, to samý. No, vem si ještě. Tady. Já to sladké fakt tady nemusím. Odsud, ale babička pěkně. Na to nikdy nebrala ohled. Jo, dík. Mám docela. Vaše poslední rozloučení. Je to příklivá scéna. Opravdu, tak si jdem všechny. Uděláš mi tím radost. To rozloučení. Udělejte mi to, prosím. Bez vlády, dík. To samý. Prosím tě. Tady, prosím tě. Tady odsud, pěkně pojedeš. Jo, a tady potřebuju pomaloučku. Je to vaše poslední rozloučení, je to citlivá scéna. Opravdu potřebuju, to bylo velice dojemné, tady se setkáte, tady máte ten duet. To rozloučení. Tak jsi to vlastně myslel, že? Ano, hudba. Na určitých okolností by mě Oskar nechal zabít. Jak asi? Pokud se ty zamiluješ do ní, tak OK. A kdyby, nedej bože, se zamilovala ona do tebe, tak tě přece musí nechat odstranit. Neblázi. Tady mluvíš o vraždě. Ale možná nafoukaný idiot, ale určitě není vrah. Samozřejmě to neudělal sám. Mirek z Oskara sere jako ze sušených švestek. Jeho segra dělala u soudu, kde byl Oskar obžalovaný za tunelování. A říká, že než k tomu soudu vůbec to šlo, byli najednou dva hlavní svědci mrtví. Autonehoda. To je zvláštní, co? Ty vole, ten má takové kontakty, že by mohl jenom ze svého mobilu organizovat převrat vlády. Ale proč by to dělal? Vždyť to jsou všechno jeho kamarádi. Stop! Franto, prosím tě, ty co to tam zpíváš? Ať su, kde su? V textě máš jasně, ať si, kde si. To je snad jedno, ne? No tak to jedno není. No ty taky říkáš v textě a má být v textu. Ne v textě, ale v textu. No ale tak to je snad jedno. A to vůbec není jedno. No ne, počkej, Franto, vážně. Ty když tam máš ty moravězmy, tak to pak nebude korespondovat s tím začátkem, rozumíš mi? Ty tam přece zpíváš, prozraď mi bože, odkud jsem přišel, prozraď mi bože, kde je můj cíl. No přesně tak, prosím tě, Franto, řekni, já jsem. Já jsem hvězda! Jak může být tenhle idiot hvězda?
veliký. Ok, tam můžeš dát veliký, to víš, že? Ale on se tam nevejde. Tak takhle ho tam nacpem. Do petele. Tak ne, ten je pro tebe. Děkuji. Ahoj, tak co, bylo všechno v pohodě? Ahoj. Naprosto. Tak moc děkuju. Prosím tě, dala bys mi pár sáčků toho tvýho droždí? No jasně. Dám ti jich kolik chceš, no. To stačí, počkej. Nechceš tak víc? Dobrý, děkuju. Tak jo. Tak pojď a řekni papa. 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 Ahoj. Ahoj. Kdybys někdy něco potřebovala, tak jsem tady. Děkuju. Hele, není ten Denis nějaký divný? No, nosí pořád stejný triko. Ale on si ho bere, to jsem viděl. Ty vole, není on buzerant? Není. Bacha, Mirek. Dobrý den. Dobrý den. Tak pojďte pomalu na jeviště už, jo? Čemu dnes bude sloužit dnešní den? No přece pravdě jen ruka práva sáne do světa zlých, ať nikdo nic než pravdu nečeká. Michal zpívá nádherně. Víte člověka, to však je nebezpečný živočich. Stop! Dobře, tak poprosím to, co na začátek. Michale, prosím tě, potřebuji, abys během písničky se dostal dopředu, abys na závěr písně byl uprostřed pěkně majestátně jako souce. Jo? Franto, co je? Potřebuju, aby sebou mrskl o zem. Ale já nechci sebou na zkoušce mrskat na špinavou zem. A co jako, máš nějaký zdravotní problém? Já nemám zdravotní problémy, ty máš zdravotní problémy? No já taky ne, tak jede! Hvězdo. Buzerante. Zbor! Prosím vás, když tam přijdete, vy jste jeho rodina, štětky, mafiáni, jo? Snažíte se mu pomoct, vy tam dokonce zpíváte, vidíte člověka. Zažil jste nevinu na toho soudce, snažíte se mu pomáhat, normálně tam přirozeně žijete. Nebudete tam stát jak nějaký, ne, pytel brambor. Přirozeně, přijdete, Hanko, ty například, tam můžeš doběhnout na svoje místo teprve, až se točna dotočí. Jasný, a odkud mám přiběhnout? Z levé přední šály. OK. Hanko, z levé šály. Ale přece... Chci s tebou mluvit. Vždyť jsem v levé šále. Ale sama. No pojď sem na forbinu. Zvedni svou levou ruku. Ne, ne. Ne, já chci umřít. Po zkoušce se schovej na záchodě. Počkej, všichni odejdou. Kristýna, vidíte se s Hankou. Tak jo, jasně. Točná! Na začátek! Pojďme! Halo, prosím tě, mám si sednout, až se točna dotočí, nebo mám sedět už rovnou? No, klidně seď. Ne, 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 počkej, ty jako soudce musíš přijít jako úplně poslední. Tak jsem si to představoval. Michale, prosím tě, ty jako soudce přijď úplně poslední, tak si to totiž pan autor představoval. Jedem! Točna! Hudba! Našel bys dneska na pivko? Ani ne. Ruka práva sáne do světa zlých, ať nikdo nic než pravdu nečeká. Vidíte člověka, to však je nebezpečný. Stop! Kde je Franta? Franta šel asi domů. No počkej, jako jak šel domů? Haló? No to si snad děláš legraci, ne? No, tak to naskoušíme bez něj, ne? Ale my tady nejsme na dovolené, ale v práci. Já bych chtěl vidět řidiče autobusu, jak najednou zastaví na kraji silnice a řekne si, čau, já jdu domů. Co je? No neblbněte, ale tak to jako no, Palo může být rád, že Karin v tom obraze nevystupuje. Jako, co si proč? Myslí? Protože se pohádala s Oskarem. Chtěl, aby jela do televize dělat rozhovor a ona mu řekla, jde do háje. Vidíš to? Asi se jí snaží dovolat. Ale já nebudu tady režírovat bez herců. Já tady nebudu dělat nějakého idiota pro někoho, rozumíte?
čemu se třepil. Kdyby zafoukal, pak se potkal s mnou a ten se zalíbil. A jež to byla tak silná, měla mu chránit byl. Pak se potkal s mnou a ten se zalíbil. A jež to byla tak silná. Že jsi přišel. Ty víš, že jsem s tebou rád. To jsi asi jedinej v tomhle divadle. A Oskar? Ten není rád, že se mnou je. On... On jenom nerad, když se mnou není. A ty... Ty jsi ráda s Oskarem? Já jsem ráda teďka tady s tebou. Jsem šťastná. Ale já o tobě vůbec nic nevím. Nerad o sobě mluvím. Ale já chci vědět všechno. Já chci vědět, jaký jsou tví rodiče, jestli máš sourozence. K čemu to potřebuješ vědět? Já nevím, chci to vědět. Chci vědět všechno. Víš všechno. Ty nepůjdeš pryč? Spím tady už 5 týdnů. Tajně. Můžu zase přijít? Jsem tady kvůli tobě. Celý svět mění se v zavřený krán, stažený rolety a místo lásky chlad. Co se zítřkem hlavolam? A Franta Sinatra valí domů? Takhle bych se chtěl mít, ty vole. Chcete mě nechat na pokoji, vy Moniky? To je Moniky, to je debil, ty. Co je to Monika? Bruchopice. Hele, nechte ho, vždyť je svou latkej. No to je Bata, novinky. Představte si, že Karin včera večer nespala doma. Ta je sladká. Jak to víš? No, můj bratránek maká u nich v garáži. No prostě nepřijde. Ale s kým bylo? Tak, pojďte za mnou rovnou, pojďte na jeviště. Vy prosím vás jdete do prdele s tím hulením, tak. Tak, pojďte rovnou dovnitř, jo? Pozor. Tak, taky, pojď. Nebo už pomůže jenom Bůh.
co to je toto za dveře? Já si chtěl posunit dveře. Jak to nefunguje? Co je toto? Řekni mi, co to je? Co to je toto za... Pozor, pane. Co to máte? Ukažu se. Co to je to? Co je to? To jsou šaty pro Karin. Já jsem chtěl fialové šaty. Fialové! Nic není tak, jak jsem chtěl. Myslím, že dnešní zkouška začne později. Na to, jak si mladý, pěkně kalíš. Záleží na věku, ale na tom, co jsi prožil. To by tady Zajíček musela být alkoholik, že? Rovný. A co jsi jako prožil? To nestojí za zveřejnění. Ahoj. Ahoj. A tohle si poslechněte. To se vzdá. To říká. Pusa mi od tebe do nebe stačí. Dík za ten čas, sejdem se zas za nebesy. Po cestě klikatý ke konci kráčím. Vše, co chci říct, je, že nezmizí nic, ať si kde jsi. Víš, jak je velká láska má, snad mi odpustíš. Odpouštím ti, vždyť to víš. Tak se ho donosí. Jo, jasně, v pohodě. Ty vole, to jsou kalhoty. Úžasný, úžasný. Takže první projížděčka. Opona, hudba. Čau, od mámy, dík. Malý motýl žil, vánku on se bál. Na ní dej ten voďák, na ní! Že mu se vsepil, kdyby zafoukal. Pak se potkal s můrou a té se zalíbil. Co, Karin? Karin? A jež to byla tak silná. Nic. Tvoje varování mi stačilo. Pak se potkal s můrou a té se zalíbil. Zabíjíš jedna zika. Ne, to se neříká. Je to jak žár, pořádně velikej dar. Je to jak letící drak, naprosto přesnej prak. Je to úkot moře. Je to pramen v hoře. Touha je žít, zůstat a neodejít, touha je padnout a vstát a ranit. Stop! Stop! Proč máš v ruce text? Jenom pro jistotku, tak. Jo?
tak ho odlož. Ale já to nedám úplně ještě bez toho textu. Ty neumíš text? Ty neumíš text? Ale v klidu. Ne. Ale já se to naučím do premiéry, to dám, to je 5 dnů ještě. A v 5 dnů? Ty si dovolíš 5 dnů do premiéry neznalost textu? Ano, pojď sem. Je problém každý den jezdit po koncertech, po tiskovkách. Aha. A vidíš ty lidi? Vidíš ty lidi? To jsou tvoji spoluhráči, Franto. To jsou ti, kteří ti umožňují zářit, Franto. To jsou ti, kteří tady makají od rána do večera. Zatímco ty sedíš na těch tvojich tiskovkách a děláš sebe ještě větší hvězdu než jsi. Ano, tvoje vstupenka na tyto prkna byla tvoje sláva. Ty co děláš teďka? Co děláš? Vrať to, kretene! Ale teď mi dokáž, že ty máš tu vstupenku platnou. Dokáž mi, že sem patříš. Dokáž mi, že nepliveš na práci ostatních. Co? Zaspívej svou ústřední píseň bez textu. Zaspívej mi to! Chceš mě jako vyhodit? Ne. Ty se vyhazuješ sám. Ty hvězdo. Ty hovno! Co řekl jsi? Co jsi dovolil jsi? Ty hovno! Víš, kolik já jsem prodal lístků? Kolik ty jsi prodal? Desek! CDček! Ty prde! A já mám tady platnou smlouvu, ty dvojnásobný... hovno. Tak, to bychom měli. Tady Franta měl neplatnou vstupenku. 15 minut pauza pro všechny. Vítr si osedlat. Tak jak to umí jen pták, vyletět oknem. Já jsem snad 2 měsíce neviděl slunce. Já pojedu za první výplatu s malou k moři. To si fakt zasloužila. Já bych taky jela k moři. Mírek říkal, že už je rozhodnuto. Co? No, kdo bude hrát místo Franty? A ty si myslíš, že to budeš ty? No jasně. No, Zdeněk to nebude, ten je prostě moc dřevěný. Vášek by v životě nedokázal zaspívat tu písničku a ty jsi pro mě moc starý. A navíc už máš skoro hlavní roli. No tak to už nikdy neříkej. Počkej. Jako... vy dva, jo? Tak to je prdel. Ne, to je divadlo. Pojďte dovnitř. Měli jsme 15 minut na to, abychom rozhodli, kdo za 5 dní bude hrát hlavní roli našeho muzikálu. Hlasovali jsme a všichni až na jeden hlas byli pro. Hlavní roli Toma bude hrát... Mám rád dramatické situace. Dej tam nějakou fanfáru. Roli Toma bude hrát Denis Novák. Yeah! Nezapomeň poděkovat Oskarovi, on si na to potrpí. Děkuju. Doufám, že nesklam. To nedovolím. Nic si z toho nedělej. To bych chci taky moc poděkovat. Doufám, že nesklameš. To bych si nedovolil. Díky.
Veliteli, můžu se zeptat, kde je Max? V noci nám klepal na dveře, že je mu zle. Asi dostal epileptický záchvat. Tak jsme ho odvezli do nemocnice. Prý je to hodně vážné. Jo. A vaše propuska? Ještě nepřišla. To je stát. Takhle tam konkurs asi nestihneš. Zdravíčko, na náměstku. Na vás taky konečně došlo. Oskar Toman? Zítra na premiéru, co je s ním? Ten je v pohodě, ale tady je vedle něj. To je prosím Michal Šrámek, uprchlý vězeň. Zítra v tu muzikálu přihraje hlavní roli, na co se dá dělat. Já vás si seberu. Tak to máte pěkný průser Kopecký. Oskarovi zavolám sám, ale vy bez mýho rozkazu neuděláte ani krok. Jasný! Jistě. Vypadněte, pane náměstku. Slizáku. Čemu dnes bude sloužit dnešní den? No přece pravdě jen! Ruka práva sáhne do světa zlých. Nikdo nic než pravdu nečeká. Vidíte člověka! Je nebezpečný. No Jirko, čau. Voláš kvůli premiéře, viď? Cože? To je jistý? Ah, dobrý den. Počkej, ty ho nemůžeš sebrat. Zbláznil se, zítra já mám zítra premiéru. No dobře, no. Jo, budu na telefonu. Dobrý, čau. Denisem, to byl dobrý tah. Co je? Stalo se něco? Uvidíme. Co je? Co se děje? To snad není pravda, Mirku! Co se dneska posere, tak zítra bude dobrý. Nevidím. Mám novinky. Romana a Michal se budou brát. Malé kece. Je to tutovka. Ahoj. Co tu máš? Nesu vám chuť na takovou specialitku. Vypadá jak benzín. Jo, a to není všechno. Karin se po premiéře rozhodne mezi Oskarem a Denisem. Kam na tohle to chodíš?
Nevidím, Tak nevím. Na to, ať všechno dobře dopadne. Tak na to. Jo. Tak na zdraví. Čau. Čau. Tak ať mi není špatně. To je peklo. Hele, on to nevne. Ty skvasnic, to je dobrý. Teď kartan utek z vězení, ale naštěstí ten náměstek policejního prezidenta Záhorský můj kamarád. Ráno jsme byli na golfu a je domluvený, že ho přijdou sebrat zítra dopoledne na poslední generálku. Ten blbec tady ovšem nebude, protože ho schovám u sebe ve firmě. Jiří dá svým podřízeným u sprďáka za to, že ho nechytli. No a my ho oficiálně vydáme před novinářema po premiéře policii. No, to je přece výborná reklama. To si teda zrovna moc nemyslím. To může uškodit nám všem a hlavně to může ohrozit celý muzikál. Pánové, to nechte na mě. Je mi toho kluka líto. Je dobré. Já si srandu. Nás podrazil. Kristýno! Teď jsem slyšel produkci, že ten je skutek z vězení. Zažitej. Myslí, že je to průšvih? Co jo? Hensi! Dej si pozor na Oscara, aby to nějak nezneužil. Já ho znám. To se mu nepovede. Já mám svůj cíl. Mimochodem, nejsem Dennis, ale Miklos. To totiž neváží víc, je to něco jak dech, jak přání na křídlech. Je to nemožný cíl, který si vymyslil. Je to jak sen, co ráno rozpustil den. Nic není dost velký cíl, aby ses nepokusil. Volej k nevypřání a všechno bude k mání. Touha je zázrak, kámo, zázrak. Touha je zázrak, kámo, zázrak. Pořádně veliký dar. Je to jak letící drak, naprosto přesný prak. Je to hukot moře, je to pramen v hoře. To
touha je žít, zůstat a neodejít, touha je padnout a vstát a rány nevnímat. Je to tuch od srdce, je to poklad v ruce. Je to jak třpit, jako sluneční svět, úžasná měsíční zář. Je to jak boží tvář, je to skrytá síla, je to zlatá žíla. Touha je zázrak, takže přej si, co chceš, probouzej sílu, s ní už neklopíteš. Touha jsou čáry, hluby duše je náš. Touha je zázrak, kámo, zázrak, vždyť už to znáš. Touha je chrám. Chvíli. Stejně jako, že mi šukáš Karin. To taky víte? Já vím všechno. Proč jste mě nevyhodil? Naopak jste mi dělal hlavní roli. Jsem pragmatik. Navíc jsem hlasoval proti. Jsem na tom pořád líp než ty. Já si svoje problémy řeším sám. Ty jsi vždy závislý na mě. Já byl vždycky na někom závislý. V dětství na tom, kolik toho táta zrovna vypil a kolik dal mámě na život. Když dal dost, šel jsem do školy, když ne, šel jsem krást. Osvětlovací kamera čistá! Hrdá kurva! Jednoho dne mě chytli na ulici a obvinili z násilného přepadení. A já to zrovna nebyl. Soud nabyl přesvědčení, že... Dostal jsem 36 měsíců. Pak přišel nějaký mladý, ambiciozní obhájce a dokázal, že jsem nevinný. Tak jsem čekal několik měsíců, až mě pustí a nic. Tak jsem zdrhnul. Jenom po papíru. Po jeden posraný papír. Takže tohle... Tohle to není žádný posraný umění, to je hold posraný život. A ty... Ty mi teď hezky rychle řekneš, kam jste toho šmejda schovali, nebo já... Já tady rozpoutám mezinárodní konflikt. Správný není podezření, že se tu ukrývá ledaný chlap. Zákon je svatý, vězenský šaty bych hlásila, už byste na něj kápl. Přísahám, že říkávám jen pravdu čistou. Nelajznu si nějaký příkusy zrovna před policistou. Kéž by policie smázla takovýho grázla. Já prostě miluji absurdní situace. Já několikrát jsem milionář. Teď sedím na metru a půl čtverečním s idiotem, který ho hledá policie. Mám všechny typy, který má. Vojel mi ženu. Ohrožuje moji premiéru. Je přece vrahá dnes
chlastám tady s ním ten vězeňský chlast. Toužíme v míru žít a ne se přiblížit si cíle je. Víte to sám, že vám nic nenalhává. Nejsem to plán. Já ještě mu snad fandím. Vážně jde o papír. Tohle obsahuje celý můj případ. Jděte se uvolnit, dejte si na pár dů klid, dejte si vizoura, to vám pročistí hlavu. Odjeli. Teď poznáš, kde je Oskar Toman. Co? Už jde. A co? Poznám na něm, že to klaplo. Kluci, kalhoty máme nahoře! Utečíš se mnou? Ne, že bych byl na měko, ale ten cirkus mi bude trochu chybět. Skoro i na tebe jsem si zvykl. Příteli, jsem rád, že jsme se seznámili. Kdybych tušil, jaký jsi kolík, čekal bych, až mi to tykání nabídneš ty. Tak, kamaráde. Zlom vás, kamaráde. Čertěvem. Dobrý večer, dámy a pánové. Divadlo Kalich vás vítá na dnešním představení. Sponzorem je Chládek a Tintěra. Prosím, stůj, já ti nevím, ta horčka je taky VIP. Audio či video záznam. Divadlo Kalich vám přeje příjemný umělecký zážitek. Děkujeme. Rozjíždím. Malý motýl žil, vánku on se bál, že mu se přepil, kdyby zafoukal, pak se potkal s můrou a té se zalíbil, a jež to byla tak silná, mu chránit byl. Čemu dnes bude sloužit dnešní den? No přece pravdě jen. Ruka práva sáhne do světa zlých, ať nikdo nic
než pravdu nečeká. Vidíte člověka, to však je nebezpečný živočich. Kolik jsem zažil vražd a zločinů, zažil jste nevinu, pomstu, žárlivost i obyčejnou zlost. A ač mi říkaj soudce oprátka, to je jen pohádka, zde stojí stělesněná spravedlnost. Špatně zaplacený služebník veřejnosti právě rozhoduje o vaší maličkosti. A každý z vás má tady vyšší plat. Jak já řeknu, tak se musí stát. Jak já řeknu, tak se musí stát. Jak on řekne, tak se musí stát. Chlapi, je to dobrý? Tleskaj. Jo. Jdu se tam podívat. Já radši ne. To jsi měl srovnat i dříve. Čas nejde navrátit zpátky. Už na něj zubatá kýve. Odsouzený přistup blíž, ať převezme tě kat. Je čas překát, čas litovat. Než na pozdrav, na rozloučenou, dej mi tvou slibovanou odpověď. Staň se mým mužem, ty staň se mou ženou. Má duše, leď, konec je tady a teď. Tady a teď. Bůh ví, jak je velká láska má, snad zažene strach, snad zažene jas v temnotách. Díky. Stoj. Radíme, čau. Pane, pozor. Co je, kam jdete? Den za dnem venku ujíždí vlak a za mříží se otáčí svět. Vítr si osedlat, tak jak to umí jen pták, vyletět oknem ven a už se nedívat zpět. Co se zítřkem hlavolam a další otazník, kdo tě má ještě rád. Celý svět je zavřený krám. Teď zemřel. Je mi to líto.
Kam pojedem? Vždycky jsem toužila mít baráček v horách. Tak jo. Jsme mu toho tu vrátit. Mám z toho takový divný pocit. To nemusíš mít. Oskar nikdy nic neplatil předem. A já to mám odpracováno. On je obchodník. Je to jak nic, to totiž neváží víc. Je to něco jak dech, jak přání na křílech. Je to nemožný cíl, který si vymyslil. Je to jak sen, co ráno rozpustil den. Nic není dost velký cíl, aby ses nepokusil. Volej k nebi přání a všechno bude k mání. Touha je zázrak, kámo, zázrak. Touha je zázrak, kámo, zázrak. Pořádně velikej dar, je to jak letící drak, naprosto přesnej prak. Je to hukot moře, je to pramen v hoře. Touha je žít, zůstat a neodejít. Touha je padnout a vstát a rány nevnímat. Je to tlukot srdce, je to poklad v ruce. Je to jak hřbit, jako sluneční svit, úžasná měsíční zář. Je to jak boží tvář, je to skrytá síla, je to zlatá žíla. Touha je zázrak, takže přej si, co chceš, probouzej sílu. S ní už neklopítneš, touha jsou čáry, hlouby duše je máš. Touha je zázrak, kámo, zázrak. Vždyť už to znáš, touha je král, kde mají všechno a hned.